To už je důvod k oslavě. 14. února uplyne 20 let od založení Indies. Indies Scope pořádá výroční koncert v brněnském klubu Fléda. Hrají kapely Aljaman, Květy, Dva, Beňa a Ptašek, Zdeněk Bína z Minus 123 minut s Janem Urbancem. Afterparty obstará DJka Miss B. Na večírku dále bude burza vinilů, každý návštěvník dostane CD zdarma a přípitek na přivítanou. V neděli 14. února již od 16. na Flédě.